Magor. Magor. On mi furt říká, že jsem Magor. A já si myslím, že je Magor spíš on. On mi má občas takový cukání. Jednou jsme toho nechali dokonce na měsíc. Kecáš. Bylo to nějak na podzim. A my kromě hodin zasvěcených abstiáků jsme se začali strašně nudit. A tak přišel Kuba s tím nápadem. Čau. Půjdem pouštět draka. A toho draka si sami vyrobíme. A kurva. Bylo to neuvěřitelný. Nejdřív od cigára vybouchla plechovka nějakýho laku. Pak si Kuba slepil prsty, takže měl místo ruky takovou tučňáckou ploutev. A pak jsem si rozdrtil kladivem nehet. Tenhle. Ale nakonec jsme to dokázali. Druhý den odpoledne jsme si dali panáka a vyrazili na kopec. Kdybys to viděla, ta Drakunda ty lidi dostala fakt do varu. Málem nás linčovali. Nikolo, posloucháš mě vůbec? Chtěla bych děťátko. S tebou. Někdy.